kde stála paní Buketová. Pro dnešek to už stačí. Ale mami, musím se dovědět. Až zítra, miláčku. Správně, přisvědčil dědeček Pepa. Dopovím ti to zítra. Přesně tak, přikývl děda. Kde pak lidé, Karlíku? Hala, Krutichovostová továrna vyrábět zmrzlinu, která nerostávala ani za toho největšího slunečního žáru, a potom zase Proknosovy podniky přišly na trh se žvíkačkou, která nestrácela chuť, ať si ji žvíkal sebedéle. Přijdu na mizinu. Všude se to hemží špiony. Musím továrnu zavřít. To ale neudělal, řekl Karlík. Ale ano, udělal. Řekl všem dělníkům, že lituje, ale na příště, aby zůstali doma a do továrny se už nevraceli. Tak zavřel hlavní bránu a zajistil jí řetězem. A vonkova obrovská továrna náhle stichla a zela prázdno. Za matovanými skly oken pohybují malé temné stíny. Stíny koho? Zeptal se dychtivě Karlík. Zrovna takhle se ptali všichni. Továrna je plná dělníků, volali s podivem, ale vždyť dovnitř nikdo nevešel. Brána je zamčená, z toho by se jeden zbláznil.